Tak jo, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme Chaos mod v Red Dead Redemption 2. U GTAčku jdeme zkusit Red Dead Redemption 2, kde je Chaos mod taky. Tady výhodou je, že se to dá vypnout a zapnout, stačí značnou F7, boom, Chaos mod se nám zapne. Nahoře vidíte zase timer klasicky. Dnešním úkolem bude, že pojedeme si splnit nějakou misi. Jop, nenastupuje se F-kem, by the way, nejsme v GTAčku, nastupuje se E-čkem. GTAčko Chaos mod měl úspěch, tak musíme Red Dead, tady by to mohlo být taky funny. Nechápu, ta hra vyšla v roce 2018 a jedna z nejlépe vypadajících her a jedna z mých nejoblíbenějších. Fakt ta hra je vizuálně úplně krásná, ten svět je neskutečný, příběh je neskutečný. A 10 z 10 hra. Super. Cat Companion. Aha, ona je vzadu na tom koni. Dobré, no. Jak sedí na tom koni vzadu? Jod. Jak tam nikdo není? Levitující lockpick? Ach jo. What the fuck? Já ho nemůžu fightit, ale. Já tady v tom kempu nemůžu nic dělat. Fucking dwarf nehmá. Jak ho stál? What the fuck? To není Minecraft, ale Minecart. Oh fuck me. A parádní kráva, hezká jsem. More. Co se děje? Já nic nevidím. Tmá, ty kokos. Nevěřím. What the fuck is that? Dobré, no. Můžu na to naskočit? Jo, pohoda, jdem. What the fuck? Co to je? Jasně, že tam zasáhne blesk. To je moje štěstí. Let's go, bude zastala jako nějaký pohlavek. Let's go, jumpuj. Ještě jak to mám ve slow motionu, ne? Je to úplně jak film? Ty kokos. To skončil zrovna mu, jak jsem ho odhodil. Jo, tak to byl parádní timing. Dej mu! Let's go. Jim pecku. Nemá ta nůž, let's go. Pomož mi, lasso guy. Bertrame, pojď sem. Pojď, dělej. Normálně mu běž natáhnout, frajere. Dej mu bombu. Dělej, jo, let's go. Chokehold. Dobré. Borec prostě zlomil vás hned, jak nic. Dobré, kokos. Bertram, tyjo, came in clutch, fakt. Minecart drain, no. No. Ne. No. No. Okay, it's got a little kick. Oh. No.
another big family in these parts. Počkáme, než zajít do Bunnyho půjdu. V pohodě, to jenom já potřebuji vždycky si tak proskákat chvíličku šerife. Už jsem dobrý. Super. Ideálka, jdeme, rybař. Minecart tady, no. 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 To nebudu ani zvedat. Máme devět vzadu. Jak se do něho přel? Jako dáme si ještě nějaký rychlý free roam. Projedem si nějakou mapu. Uvidíme, co se stane. Undead Nightmare? What the fuck is that? Dobrá, no. Hned se cítím bezpečně, když ho na zadech cavemana. Mám fucking odolnou lebku, Boris. Dělej, dělej! Je košiška. Horses rain? Oh, fuck no. No. Yep. Enjoy the peace. Oh no. I'm just gonna check your pockets. Ještě, že tady je voda. To je krása. I could drop you one hand behind my back. Bude nesmrtelný. Šestkrát do břicha. Bude. To mě nezabilo? How? No, mrtvý. No, nevadí. Tak jo. Tohle by pro tohle videjko bylo všechno. Čili mi napište, jak se vám líbilo, jestli byste chtěli další chaos mod, jak z GTAčka, tak z Red Dead. Je to mega sranda. Ten chaos mod tomu dodává úplně nový level hraní. Určitě mi zanechte like a odběr. Hrozně mi to pomůže. Tak jo, mějte se. Uvidíme se u dalšího. Bye.